vážení diváci. V dnešním díle vám přiblížíme jednu z velkých záhad, která se udála během druhé světové války poblíž obce Rohatec na Hodonínsku. V jednom z předešlých dílů jsme se zabývali ponorkami a vy si teď možná položíte otázku, co má Moravské Slovácko společného s ponorkami. Odpověď je jednoduchá. V roce 1943 se právě tady na řece Moravě poblíž Rohatce jedna ponorka objevila. Nečekejte ovšem zaoceánského obra s desítkami členů posádky, vyzbrojeného torpédy a kanóny. Odpověď je poněkud jiná. K objasnění této záhady jsme si dnes pozvali pana Zdeňka Bízu, který se této problematice věnuje několik let. Musím ještě podotknout, že před určitým časem odvysílala jedna komerční televize pořad na toto téma, který byl však bohužel plný nepřesností a dohadů. My však budeme vycházet pouze ze vzpomínek pamětníků a originálních dokumentů. Nacházíme se na břehu řeky Moravy a za námi na protějším břehu je polní trať, pozemek zvaný Velká Opleta. Řeka Morava se zde v jarních měsících rozlévá do širokého okolí. Tak tomu bylo i v měsíci dubnu roku 1943. Tehdy místní občan, pan František Bačík, ohlásil, že v jednom zákrutu vyplavila řeka zvláštní předmět, plavidlo, které mělo znaky říční ponorky. Tehdy jsem osobně prohlédl se svým otcem v 7 letech tuto ponorku. Po dlouhá léta se pak na celou záležitost pozapomnělo. Teprve v roce 1993 přinesl pan Svoboda z Uherského Hradiště fotografie, které našel v pozůstalosti svého otce, pracovníka tehdejšího podniku regulace řeky Moravy. Na fotografiích je vidět plavidlo, které je dlouhé asi 5 metrů a uprostřed má průměr 2 až 2,5 metrů. Je zhotoveno z dubových a akátových desek způsobem stejným, jako se zhotovují sudy. Nahoře byla malá kabinka s dvěma průhledly zatěsněnými asfaltem. V zadní zúžené části byly připevněny do kříže železné kulatiny, sloužící stejně pro upevnění chybějících stabilizačních ploch. Vevnitř trupu po levé straně byla páka s táhlem, vedoucí do zadní části, kde byly rovněž zbytky pohonného motoru. Chyběla i pohonná vrtulka na hřídeli od motoru. Uvnitř byl zvláštní zápach, částečně připomínající naftu s petrolejem, z čehož se usuzuje, že pohonný motor byl diesel. Dá se usoudit, že pravděpodobný provoz byl těsně pod hladinou a malá kabinka byla zřejmě nad hladinou. Prostor vevnitř byl jen pro jednu osobu, která měla hlavu prostoru kabinky pro orientaci kolem. Pod hladinu stahovala plavidlo váha betonového bloku, který byl přivázán lany plavidlu. Voda v řece bývá velmi kalná a úvahy, že by celé plavidlo mohlo fungovat pod vodou, jsou neopodstatněné. Plavidlo bylo prohlíženo protektorátní policií a německými orgány, k čemu sloužilo, však zůstalo záhadou. Šuškalo se tehdy,
že byla možnost pašování cigaret, případně potravin na Slovensko, nebo převozu letáků. Po roce 1993 se objevily úvahy, že ponorka mohla sloužit pro ukrývání vysílačky pro vysílání odbojových zpráv. Po asi 2-3 měsících byla přetažena ponorka na jiné místo a zde po určité době zmizelo, zřejmě rozebráno místními občany. Pravděpodobným konstruktérem a zhotovitelem byl pan Bohumil Mann, bednář ze Strážnice, který se zúčastnil taky odbojové činnosti a zřejmě i pro tuto činnost plavidlo zhotovil. Byl však za svou činnost zatčen v roce 1942 a v témže roce zastřelen v Brně v Kounicových kolejích. Ze všeho vyplynulo, že celá záležitost byla zajímavá po stránce technické a zajímavé pokoření řeky Moravy, ať už ponorka nebo plavidlo sloužila k čemukoliv. Vidíte, vážení přátelé, že zbývá objasnit ještě spoustu záhad z druhé světové války. Snad i v případě naší moravské ponorky se dočkáme jejího rozluštění.